Tří malých dětí, autorka blogu Nevylečitelná optimistka, spisovatelka Bára Bečvářová. Ahoj. Báro, jak bys uspořádala tyhle role ve svých hodnotách teď, co je pro tebe to podstatné? Asi, ač to zní třeba jako klišé, tak určitě ta maminkovská role, protože mě vlastně to, že se mi narodily ty děti, přivedlo ke většině nebo ke všem těm následujícím rolím. Takže to, že se mi narodily děti, vlastně byl takový popud k tomu, že jsem na mateřský začala psát blog. Knížka zpracovává taky moje první těhotenství, kde jsem vlastně neplánovaně otěhotněla už v 19 v maturitním ročníku. Takže většina těch rolí potom schází z tohohle impulzu, takže určitě ta mateřská role. Popisuješ se, nebo na blogu vystupuješ jako nevyléčitelná optimistka. Jak jsi na to přišla, na ten název? Nebo opravdu tě to vystihuje? Jseš to ty? Já myslím, že jo, že já asi v tomhle mám takovou šťastnou povahu, že jsem, ač třeba se mi vstaly v životě taky nějaký kotrmelce, tak i možná díky maminčímu přístupu, která v tomhle je můj takový velký vzor, tak jsem si z toho vždycky dokázala nějak vytáhnout to lepší. A když jsem vlastně přemýšlela, jak nazvat blog, tak já jsem ho začínala psát na té mateřské, takže mi tam samozřejmě naskakovaly samý jako maminkovský nějaký konotace v tom názvu a pak jsem si říkala, tak třeba u toho vydržím a budu psát i jako až to maminkovský tam nebude třeba úplně to stěžejní, tak jsem chtěla něco, co vystihuje mě osobně a myslím, že jsem na to docela kápla, že většina lidí, když mě zná osobně, tak jim to tam tak nějak ladí. A na tom blogu popisuješ krom teda těch vyloženě optimistických a hezkých věcí i všechny svoje životní kotrmelce, ať už je to rozvod rodičů nebo těhotenství v 19 letech. Asi to nemáš v životě úplně jednoduchý jako nikdo z nás. Jak ten optimismus dokážeš udržet? Je to hodně těžký přemlouvat se do nějakých... To je těžká otázka. asi mám pocit, že možná právě, jak jsem říkala, ta mamka je můj takový velký vzor, že když vlastně se naši v těch 9 mých rozvedli, tak to bylo takový hodně emočně náročný, protože můj taťka pil a mamku byl, takže my jsme v podstatě tak jako utekli tenkrát a ono mi to v podstatě dodalo takovej nějaký pocit, že všechno zlý je k ničemu dobrý, že vlastně když jsme se potom překlopili do toho nového života, který jsme si úplně od začátku začali budovat v novém městě, úplně s novýma lidma a tak podobně, tak mi to dodalo takovou nějakou jako vnitřní sílu, že i ty těžké věci nás vlastně posilujou. Takže z toho potom mám pocit, že hodně vycházím ve všem, co se mi kde jako přihodí, ať už jsou to velký nebo malé věci, že v tom snažím se najít pro sebe nějaký způsob, jak si z toho vzít to lepší a to, co mě nějak posílí a posune dál. Mm-hmm. Já se asi rovnou zastavím u toho, co jsi řekla, když už jsi to zmínila o tatínkovi, v tom článku píšeš, nebo teďka vlastně v poslední době si psala, že střádat v sobě bolesti a křivdy, že to sebou nese jen spoustu vnitřního žalu, hněvu, ublíženosti a dalších emocí, kterými ve výsledku otravujeme život zase jenom sami sobě. Ano. Jak těžký, nebo jak se dá odpustit vlastně, jak se dají odpustit bolesti z dětství, kdy je člověk vlastně tak zranitelný? Vy jste si nakonec k tatínkovi zase cestu našli nějakým způsobem. Jaký to bylo, nebo jak jsi dokázala překonat? Asi je to hodně i o těch vzorech v okolí, že třeba já osobně jsem dlouho byla až jako překvapená vlastně tím, že moje maminka dokázala právě tomu taťkovi odpustit, ačkoliv jako ty věci, co se u nás děly, třeba si za sebe jako představit jako v partnerském životě vůbec neumím. Takže ona byla takovej ten první článek, který nás k tomu nějakým způsobem jako dovedl. Takže ačkoliv třeba my jsme ze začátku s bráchou brečeli, že jako za taťkou nechceme a když si nás poprvé vzal někde po tom, co jsme se poprvé viděli po dlouhé době na večeři, tak jsme si plánovali, že jestli si dá jenom jedno pivo, tak se prostě sebereme, řekneme, že jdeme na záchod a utečeme tajně zpátky domů. Takže jako mamka vlastně nás k tomu tak nějak jako popostrčila a díky tomu jsme si tu cestu zase jakoby našli, ale byla to potom ještě strašně dlouhá cesta a já myslím, že to je takový hodně dlouhý, možná nikdy nekončící proces, že já si vždycky řeknu, jo, prostě to dětství a tatínka to už mám vyřešený, jako já jsem si prošla i tím, že jsem byla hodně nemocná v době, kdy jsem byla na Gimplu a hodně mi v podstatě přicházely informace o tom, že to je spíš psychosomatika, že to není nic jiného a takže spoustu toho potom asi
vyvstalo právě i z nějakých zážitků z dětství, ze vztahu s taťkou, takže mám pocit, že to je, jak se říká, s tou cibulí, že vždycky odloupneš jednu vrstvu a dostaneš se jako na tu další, že jsem vždycky si říká, jo, fajn, tak tohle už mám vyřešený, dobrý a jedeme dál. A pak se vždycky jako někde vynoří něco a já si říkám, další kostlivec, tak zase nějak opráším, zpracuju a dobrý. Ale já třeba i v té knížce jsem popisovala, že tam jsem nešla úplně do toho příběhu, který bych si brala ze sebe, že to je tam ta linie s tatínkem sice se taky jako vyskytuje, ale není úplně stejná jako ta moje vlastní. A třeba jsem tam popisovala právě techniku toho odpuštění, že je to hodně o nějakým tom vnitřním jakoby přijetí toho, že každý děláme v tom životě a v těch rolích to nejlepší, co zvládneme, že taťka to taky neměl jednoduchý, měl taky nějaký jako vnitřní bolístky, který ho asi podíli k tomu, co dělal, takže naladit se na to, že to je o tom přijetí. No. Takže mně přijde, že to přijetí u těch věcí, které nemůžeme změnit a to, co v té minulosti nebo v tom dětství určitě je, že to je taková cesta, která třeba mě osobně pomáhá. To je hezký. A když mluvíš o dětství, tak máš z dětství teda nějaký vzor, asi to bude maminka, nebo nějaké třeba přenášíš si z vlastní výchovy, kterou si prožila ty v dětství, do výchovy vlastních dětí? Nějaký rituály, tradice, přístup vlastně k dětem? Já myslím, že mamka na to, že vlastně nás vychovávala v době těsně po revoluční, tak byla v tomhle docela taková jako osvícená, že než aby šla formou nějaký ryze autoritářský výchovy nebo takový to jako děláš to, protože jsem to prostě řekla a nějakých pohlavků a podobně, tak byla hodně naladěná na tu vlnu toho vysvětlování, popisování toho, že jako když po nás něco chtěla, tak nám řekla proč. Takže to je, mám pocit, že v tomhle směru, když já jsem se potom nějak snažila jít cestou nějakou svoji vlastní v té výchově, kde jsem hledala nějaký respektující přístup a partnerský vůči těm dětem, tak vlastně díky té mamce jsem měla v tomhle našlápnuto o kruček napřed, že jsem ty vzory určitě měla z dětství a nemusela si mít navzdory tomu, že bych jako sama byla v dětství bytá nebo podstupovala nějaký takový jako šílený výchovní metody. A máš pocit, že tě naopak i to negativně ovlivnilo do té dnešní výchovy těch dětí? Že třeba si říkáš, tady už prostě přes tohle se nedá jít dál? Nebo... No spíš jsem zjistila, když se mi třeba narodil Maty, ten můj první syn, že jsem hodně byla taková jako ustrašená v tom smyslu, že jsem se hrozně bála, aby on jakoby nezažil ne třeba to samý, ale že já jsem schopná dát dětem velkou důvěru, co se týče, já nevím, takových těch věcí, že jako lezou po stromech a podobně, ale hodně dlouho mi trvalo, než jsem v sobě našla nějaký smíření s tím, že i oni budou v životě prožívat nějaký jako psychický utrpení, to je hodně silný termín, ale takový ty životní kotrmelce a nějaký jako emoční stavy, které nebudou pohodlný. A že já jsem to vlastně hodně jako v sobě řešila, že jsem to vytahovala z toho vlastního dětství a byl to pro mě takový strašák v téhle rovině. To je hezký. Jaký to je být mamou v 19 letech? Já si myslím, že když člověk k tomu zase přistoupí tak nějak jako otevřeně s tím přijetím a nebojuje proti tomu, takže to vlastně nebylo nějak negativní, ačkoliv jsem třeba slýchala takový ty hlášky, jako že si zkazím život a co studium, že jsem studovala Gimpl, takže s Gimplem jako nemám nic a vysoká cestování a já nevím co všechno. A teď zpětně mám pocit, že to bylo to nejlepší, co se mi mohlo stát, že vlastně skrz ty děti jsem až jako dospěla a srovnala si ty priority a podobně. Takže jako nebylo to vždycky úplně nejjednodušší, ale mám pocit, že i jako mladá máma, že vlastně jsem byla ušetřená spousty takových těch obav toho, že by na mě bylo navalený i třeba od mých kamarádek, který by už měli děti nějaké jako obavy v nějakém směru, že toho jsem byla vlastně hodně ušetřená, protože jsem nikoho takového kolem sebe neměla. A opravdu jsem tím jako plynula. Přijala jsi to rovnou v to těhotenství? Nebyla to nějaká myšlenka, byla to ještě před maturitou, že když jsi to zjistila, nebo máš myšlenka, že vlastně... No, já jsem to vlastně zjistila, nebo test jsem si udělala první den svaťáku, takže to bylo takový hodně intenzivní týden, ale jako nikdy mi nebleskla hlavou myšlenka na to, že bych šla třeba na potrat. To jako určitě ne, to jsem, asi to může za to i to, že vlastně s mým současným manželem, tehdejším přítelem, partnerem jsme byli už nějaký 2 roky, takže to nebyl úplně nějaký jako nejnovější vztah a měli jsme stejně do budoucna jsme byli už tak jako spjatý s myšlenkou, že bychom třeba do těch dětí, rodiny a podobně šli.
takže to možná nebyl takový jako blesk z čistého nebe jako pro někoho, kdo třeba v tomhle tom vůbec nic podobného neplánuje. Ale samozřejmě se mi honilo hlavou všechny takové ty nejistoty spjatý s tím. A to myslím, že zná i spoustu žen, který otěhotní i v pozdějším věku, ale v těch 19 to bylo ještě intenzivnější asi. V jedné recenzi u tebe na blogu jsem si přečetla, že knížka Copatá máma je vlastně taková veselá antikoncepce. Bereš to tak? Já mám pocit, že třeba z tvýho života a z toho, co se jako děje na tvým blogu a tak, co je velice osobní, vlastně, že to jako antikoncepci jako nepodáváš. Jako asi to tak není zamýšleno, ačkoliv si myslím, že pro spoustu holek, který třeba mají v životě jiný plány a jiný priority, tak to je takový strašák, ať už já s tím nakládám tím svým příběhem jakkoliv. Ale pak se mi ozvou holky, který říkají, jako v žádném případě antikoncepci mě to úplně navnadilo, já si teď hned chci pořídit dítě, takže to má asi obě ty roviny. A máš pocit, že jsi s tím mateřstvím, jakože k tobě přišla taková ta moudrost, nebo s těma dětma takové to osvícení, kdy vlastně člověk získá nadhled nad spoustou věcí, nebo naopak si byla jako mladá maminka vlastně otevřená světu a otevřená různým jako možnostem té výchovy? No, asi to je taky možná takový jako klišé, ale mě fakt, já jsem na těch dětech nebo s těma dětma hodně vyrostla. Ten Máťa, ten byl fakt takový můj pokusný králíček. Já jsem ho hned jako začala nosit v šátku a chtěla jsem všechno dělat strašně jako správně a v té době nebo v mým okolí to jako vypadalo dost alternativně, ale mně to tak nějak jako přišlo správný a měla jsem pocit, že se mi docela dařilo, možná právě tím, že jsem v okolí fakt neměla nějaký jiný maminky, který bych se snažila kopírovat, takže jsem hodně dávala na nějakou svoji intuici nebo vnitřní pocit, co je dobře, co je špatně. Takže jsem si v tom tak nějak jako plynula. Mně právě přijde třeba v povídce Jitka, že to, co píše, že to má poměrně hloubku na to, že jsi vlastně mladá maminka a že spousta lidí třeba si k tomu dojde až daleko později. Já budu jenom citovat z povídky Jitka. Popisuješ, co je štěstí. A Jitka vedle sebe měla Mikuláše s Andělkou a jen se k ní v tichosti tulili, zvolna jí docházelo, že o tom to je. Že štěstí nemůže hledat nikde venku. Že štěstí je stav, který prožívá v maličkostech a právě teď. To mně přijde prostě silný. Na to, že jsi prostě mladá holka, ale zřejmě přes všechny ty kotrmelce životní a přes všechno to, co jsi říkala na začátku, že to negativní prostě je k něčemu dobrý, tak v sobě tu hloubku už máš. A jako spisovatelka si myslím, že máš nějakou jako budoucnost, myslím, prošlapanou. Myslíš to tak? No, bylo by to skvělý, jako člověk, že sám za sebe občas, ať si třeba v něčem věří, tak je těžký jako se poplácat po rameni a říct si jako, jo, Báro, jsi fakt dobrá. Tak Báro, jsi fakt dobrá. Děkuji. Děkuji za rozhovor. Já taky děkuji za pozvání. Ahoj.